Vítejte u nového videa. Pokud jste se někdy stěžovali na svou vlastní školu, pravděpodobně už si nebudete stěžovat po té, co uvidíte následující školy na tomto seznamu. Nebudete věřit, že takové školy mohou skutečně existovat. Některé se nacházejí na těch nejneobvyklejších místech, jiné mají ta nejbizarnější pravidla. Dnes vám ukážu 10 nejhorších škol na světě, na které byste pravděpodobně nechtěli chodit. Jste na tomto kanálu nový? Určitě se přihlaste k odběru a klikněte na zvoneček. A předtím také lajkněte video. Číslo 10. Rodiče, jejichž děti musí chodit do této školy v horách, žijí v neustálém strachu, protože teplota je skutečně mrazivá. Škola se totiž nachází v indické oblasti Zanskar v Himalajských horách. Rodiče musí své děti často nosit na zádech, když překračují ledovou řeku Zanskar. Pokud by řeku překonávali sami, voda by jim mohla sahat až po pás. Vesnice, kde tito lidé žijí, je jednou z nejodlehlejších částí země a nachází se ve vysoké nadmořské výšce. Každý den tak musí absolvovat tento nebezpečný výšlap, protože jiná cesta do školy prostě neexistuje. Číslo 9. Vítejte v bradavické škole Čar a kouzel. Ale ne, tohle není škola z knih o Harrym Potterovi, ale skutečná čarodějnická škola, která se nachází v Roseville, městě v americkém státě Chicago. Učíte se zde neobvyklé předměty o čarodějnictví, včetně kurzu Wiki. Mnoho lidí má proti této škole námitky, protože věří, že čarodějnice mají nadpřirozené schopnosti a mohou zlovolně ovlivňovat lidi. V čarodějnické škole se učí děti z celého světa a dozvídají se vše o čarodějnictví. Údajně má tisíce studentů, kteří se dnes učí převážně online. Škola v Roseville byla nakonec uzavřena, ale nové místo bylo otevřeno ve městě Salem ve státě Massachusetts. Strašidelné na této škole je, že právě zde se v letech 1962 a 1963 odehrávaly děsivé čarodějnické události. Číslo 8. Základní škola Gulu v čínské provincii Sichuan patří mezi nejhorší školy kvůli místu, kde se nachází. Je to nejodlehlejší škola na světě, protože se nachází doslova v oblacích. Cesta tam trvá asi 5 hodin a je velmi nebezpečná a děsivá. Především je cesta zrádná s mnoha zatáčkami a místy, kde se musíš plhat. Navíc je stezka v nejužším místě široká pouze 40 cm, což znamená, že jeden špatný krok může znamenat váš konec. Kvůli neuvěřitelné odlehlosti trpěla i samotná škola. Ve skutečnosti byla plná špíny, děravých zdí a nestabilních střech. Před několika lety se však vesničané rozhodli, že školu sami zrekonstruují. Číslo 7. Ve škole Burgess Hill v Londýně platí jediné pravidlo. Žádná pravidla neexistují. Tato škola dává slovu svoboda zcela jiný význam. Byla prý založena asi před 25 lety a je jednou z nejunikátnějších škol všech dob. Třídy školy se totiž nacházejí ve viktoriánském sídle. Děti zde neustále pobíhají a dělají si, co chtějí. Všichni chlapci a dívky ve věku od 7 do 17 let mohou nadávat, běhat bosí a učit se jen, když se jim chce. Teorie říká, že tato svoboda způsobí, že se děti stanou zodpovědnými. Ačkoliv se jim nabízí všechny možné školní předměty, jako je matematika, jazyky a dějepis, studenti mohou navštěvovat jen ty hodiny, které se jim líbí. Jeden student se prý za 2 roky dostavil jen jednou. Co si o tom myslíte vy? Připadá vám to jako nejlepší nebo nejhorší škola vůbec? Napište mi do komentářů. Číslo 6. Pokud jste si mysleli, že jezdit brzy ráno do školy na kole je dost špatné, pak určitě nechcete žít ve vesnici Sanggang Tangyong v Indonésii. Tady musíte překonat řeku po rozbitém mostě, abyste se dostali do školy. Žáci se musí držet po stranách a doufat, že se most nezřítí kvůli povodním nebo náhlým porivům větru. Do školy však vede i jiná cesta, ale ta je vzdálená více než půl hodiny a studenti nevydrží vstávat ještě dříve. Rozhodnou se to risknout a přejít v most naději, že se nic zlého nestane. Číslo 5. Představte si školu, která je tak špinavá, že to začíná mít vliv na zdraví dětí. To se stalo ve škole Charlesa Spaina, která se nachází v americkém městě Detroit. Všude byla plíseň, kolem pobíhaly šváby a hmyz a podlaha tělocvičny byla plná vody. V jednu chvíli musela být část školy uzavřena, protože tatáž tělocvična byla plná černé plísně. Podlaha tělocvičny byla vendána a celý systém větrání byl v zoufalém stavu, protože jeden den byla zima a druhý den velké horko. Jak asi tušíte, všechny ty plísně, škůdci a prach mají zdravotní důsledky. A protože ředitel školy nepoužil peníze na opravu školy, ale použil je pro sebe, byl dokonce poslán na jeden rok do vězení. Číslo 4.
Držitelem Guinnessova rekordu za nejvyšší školu vůbec je malá základní škola v tibetské oblasti Pumajang Tangjang. Nachází se v neuvěřitelné nadmořské výšce asi 5022 metrů. Škola fungovala od roku 1986 až do roku 2017, než bylo nakonec rozhodnuto o jejím uzavření z bezpečnostních důvodů. Ve skutečnosti byla škola popisována jako noční můra, protože všichni studenti museli snášet nepředstavitelně chladné zimy. Protože se škola nacházela vysoko v oblacích, bylo také obtížné se soustředit. Všichni studenti byli nakonec předrazeni do nové a lepší školy v nedalekém městě Nagarze. Tato škola je stále ve velké nadmořské výšce, ale podle studentů je to alespoň zlepšení. Číslo 3. Tato místní škola ve vesnici Atuler v Číně je dalším nebezpečným výletem, protože má úzké cesty a žebříky, po kterých se musí šplhat, aby se do školy dostalo. Ve škole jsou ubytovny, ale studenti musí o víkendech jezdit domů. Výšlap do školy trvá 2 až 4 hodiny a cesty, které musí projít, nemají žádné zábradlí, takže při chybném kroku můžete potenciálně spadnout z hory. Vesnice, ze které tito studenti pocházejí, je známá jako Cliff Village a je stará více než 200 let. Důvodem, proč je vesnice a škola tak odlehlá, je to, že se tak jejich předkové chtěli vyhnout válkám a konfliktům. Číslo 2. Další škola na tomto seznamu, která se nachází v Sýrii, se nachází v temné jeskyni. Školu Surya al-Amal, která je technicky vzato podzemním domem, otevřel učitel jménem Mohamed a jeho žena. Důvodem, proč se rozhodli přeměnit svůj dům na školu, je to, že politické konflikty a válka v zemi začaly ovlivňovat vzdělávání. Běžný školní den trvá pouze 4 hodiny a předměty, které se vyučují, jsou arabština, angličtina, matematika a náboženství. V jeskyni je velká tma a studenti během vyučování sedí na koberci. Během silných dešťů a záplav však učitel rozhodne, že se děti budou učit venku ve stanu. Číslo 1. Protože se v Bangladéši vyskytuje příliš mnoho povodní, bylo rozhodnuto postavit školu, která by mohla plavat. Na řece Atrai bylo postaveno celkem 23 plovoucích škol, ve kterých se děti učí po celý rok. Bangladéš je známý častými obdobími dešťů, které znemožňovaly žákům navštěvovat původní školu, protože škola byla naplněna dešťovou vodou. Protože však chtěli, aby se studenti mohli stále učit, bylo vymyšleno dobré řešení. Plovoucí školy postavila místní charitativní organizace, která chtěla zajistit, aby se děti mohly vzdělávat bez ohledu na podmínky. Každé ráno pluje loď přes řeku, aby vyzvedla studenty a jakmile jsou všichni na palubě, začíná školní den. Jak vidíte, kapacita lodi není příliš velká, ale pro 29 studentů by měla být dostatečná. Co si myslíte o těchto školách a chtěli byste se zde učit? Napište mi do komentářů. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru. Pokud chcete vidět další videa, která jsme nahráli, klikněte na jedno na obrazovce nebo se podívejte na kanál. Děkujeme za zhlédnutí a nashledanou příště.